musíme rýchle začít operovat. Ještě si dám takovou menší medicínku, že jo? A tak. A dobrý, tak. Musíme rychle. Takže na sál, honem na sál, okej, okay, hola, já jsem Tadak a dneska vám zdravím další videa, dneska jsme tady za doktora, okej, okay? Já vám tady potvrdím, že youtuber může být doktor, okej, okay? Youtuber prostě může být doktor, prostě, já si myslím, že dokážu zachránit nějaký ten život, nějaké to krásné očko, protože dneska tady budeme operovat oči, okej, okay? Nesmí nám umřít pacient, musíme dooperovat krásné velké očička a musíme nezvracet a musíme dát pár medicínek, že jo? Já se omlouvám, já jsem se trošku nechal unést, že jo? Já vůbec tady nedělám tajné operace, tady doma u mě, že jo? Vůbec tam neodřezávám kusy těla a dělám z nich monstra. Okej, okay, dejte tady 3000 lajků do brici, určitě to zvládnete. Pojďte tady 3000 lajků a dnešním slovem do komentářů napište tohle slovo. Napište to tam, tahle slečna taky potřebuje operovat. Tenhle chlapec nebo slečna taky potřebuje dneska operovat, takže to rozhodně napište do komentářů do brici a budu moc rád, okej. Okay? Takže já si tady upravím bílečky, tak trošku vlásky, že jo. A jdeme si to rád. Počkejte, já si dám ještě jednu medicínku, protože já to jinak nevydržím, že jo. A mám to tady. Konečně, moje denní dávka. Ježi, já se omlouvám, tohle nejsou drogy, jo? Možná. Takže... Schovám si na potom, když tak. Tak jdeme na to. Jste připraveni? Doufám, že ano. A my jdeme na to, okej? Okay? My jdeme na to, tak jo, pojďte. Jsme právě tady, je to Operate Now a Surgency, okej? Okay? Surgery. Surgery, ne Surgency, okej? Okay? Nejsem už dobrý angličtinář, ale to určitě zvládneme, okej? Okay. Begin operation, takže začneme operaci, protože rychle musíme tam jít, protože nám pacient zemře. Musíme to rychle dát, pojďte. Begin. Tak jo. Čau, bráško. Ty jsi můj pacient, ty jsi můj. Ne, to není můj pacient, to je můj kolega, hele. Netopíš si, je to dost vážná hudba a to je špatný, okej? Okay? Musíme operovat, nesmíme to řešit, ok? Jdeme na to, tak jo, operate, jdeme na to, pojď, operáte, tak jo, don't try this home. Přesně tak, neskoušejte to doma, protože si vypíchnete oči. Jako já, ok? Takže pojďte na to. Your patient today is Mary Wilson. Moje pacientka je tady nějaká Mary Wilsonová. Vrací se domů po dlouhé letní dovolené a vidí velmi rozmazaně, tato slečna vidí velmi rozmazaně, ok? Musím tuhle slečnu diagnostikovat a položit na operační sál. Jdeme na to. Continue, pojďte. Musím najít nějaké místečko, kde se na ní kouknu. Tak pojďte. Tak které místo to bude? Je to ruka? Je to srdce? Nebo to je teda paní? Já si myslím, že to je srdce. Ne. Dobře, půjdu do Black Doctor a řeknu, že to je teda to prostřední, ok? Je tohle to prostřední. Jdeme na to. Tak jo. Z začátku musíme udělat to, že jí musíme nakapat nějaké kapky do očí. Ne! Kapky do očí! To jí bude štípat! Oh my God, ale musí to zvládnout. Musí to zvládnout. Všichni to musíme zvládnout. Ok, pojď, tak jo. Pojď, tak jo. Au, jau, jau. Dobré, budou mít zavřený, dobrý. Tak druhý. Au, druhé, já nevidím. Ok, už to je lepší. Tak teďko musíme ji nějak vyčistit. Musíme ji vyčistit očička, ok? Musíme ji nějak vyčistit očička. Ale jak to uděláme, jak to uděláme? Mí kolegové, jak to uděláme? Uděláme to nějakým hadříkem, že jo? Asi jo. Jdeme na to. Jdeme jí to vyčistit, ok? Jdeme jí to vyčistit. Pojďte jí to teda vyčistit, vezmeme tady ten hadřík a jdeme jí to takhle krásně vyčistit, ok? Tak jo, pořádně. Jo, to se mi líbí, slečno. Děkuji moc. Tak má to krásně čistý. Wow! Ne, já vím, co teď budem dělat. Tak to ne. Jdeme na to. Continu. Ne. Víte, co máme vzít? Víte, co máte vzít? Tohle. Víte, co je tohle? Hnusná věc. Nejhnusnější věc na světě, co existuje. Jdeme teďka roztahovat očička. Jdeme na to, pojďte. Spekulum. Oh my God. To stane? Tak jo, musíme spěchat. Máme 4 minuty na to, aby jsme ji dooperovali. Jdeme na to, pojďte na to. Já si musím dát medicínu. Já to jinak nevydržím. Musíme to stihnout, děje, máme 4 minuty. Už jsem v pohodě. Dobře? Jdeme na to. Jdeme na to. Tak jo, kontinu, pojďte. Tak jo, co mám vzít teďka? Knife. Nůž! Cože? Nůž! Tak jo.
tak vezmeme nůž, dej mi to. Ne, já tam nechci řezat, pane doktore, já to odvolávám, já už nechci být doktor. Ale musím to udělat, musím dokázat, že youtubeři jsou i doktoři. Pojďte, hop, tak, oh my god, co to děláš, fuj, proč to udělá? Co ti mám vzít? Syringe, ne, tak to si děláte srandu, tohle, okej, okay, jdeme na to, pojďte. Uf, dobrý, dopadlo to dobře, uf, nevypichli se mi oko, okej, okay? I když jsme mi vypichli vlastně oko, a to je jedno, jdeme dál, co mám vzít teďka? Karatome, co je karatome? Co to je za tyčku, sakra? Dobře, vezmi tu tyč, co to Chce se vás vracet mě už hodně, ale hodně. Máme už jenom 2 minuty 30. Pojďte to rychle udělat, tak jo. Další věc, tady musíme vzít nedl. Okej, nedl tady musíme vzít a musíme to tam nějak zase prostrčit. Co tam udělá, se teď bojím. Oh my... proč jí to tam udělala? Proč? Okej, nebudu to řešit, jdeme na to, teď jo. Forceps, kde je forceps, tady toto. Co to sakra je, to jsou zase nějaké ostré věci, já nemám rád ostré věci v oku. Máte rádi ostré věci v oku, asi nikdo nemá rád ostré věci v oku. Ale musíme to splnit. Okej, pojďte, tak. Ne, on to vyřízne. Já to musím ještě zvládnout, jsem ve velkém strese. Pojďte, tak jo. Okej, okay, syringe, zase, dobře, syringe, dobré, prostě to tam, dej mi tam nějakou nějaké čuranky tam dávám, já jí tam dávám asi čuranky, nechápu, co to je, okej, okay? Nechápu, co to je, dám mi tam čuranky a ratator, co je ratator, pojď sem ratator, tady, tak jo, ratator a oh my god, fuj, počkej, my točíme s okem? Cože? Okej, to nebudeme řešit, točili jsme ji s okem, ale asi to v pohodě jde, že jo? Takže jo, pako prope, tady, ne, fuj, to je zase něco. Ratator again? Ratator? Sakra, teď strkáme více věcí dohromady, to si děláte srandu. Tak jo, udělali jsme tam takový křížek. Rychle, 40 sekund! Máme 40 sekund, Ingro, tady, probe, tady, tak pojď. Mám 40 sekund, musíme rychle, 30 sekund. Rychle, zadělí to, pojď, 20 sekund, pojď. To musíme zvládnout. Musíme všechno začernit, okej, okay, tak jo, kontinu. Co si mám vzít, injector from the table, injector, kde, jaký injector? Artifle, tady ten, okej, okay, pojď. 14 sekund, já to nestínu, rychle. Dobrý, huf, dobrý, v pohodě, kontinu, honem, pick the syringe, honem, 4 sekundy, ne. Já jsem ho zabil! Moje kariéra skončila! Oh my god! Rychle! Medicinku a zdráme z tohohle! Tak, pojďte! Hop! Tak! Naschledanou! Končím s doktorem! Končím! Bohužel, dobře si znám, pacient nepřežil. On nám vážně nepřežil, guys. Já jsem špatný doktor. Musím si dát medicínku. Kde to mám? Kde mám medicínku? Tady mám medicínku. Tak, dobrý. Dám si medicínku a to dáme. To zvládneme. Ty krásu. Tak, guys. Doufám, že si tohle video užili. Aspoň tady vidíte, že youtuber může být i doktor, guys. Youtuber může být i doktor. Takže jde dobrý, pokud byste dali další díl, tak to pořádně najipujte. Jdete tady dát 4000 lajků, zkuste 3000, 4000 lajků, zkuste pořádně najipovat. Dolů komentářů napište tuhle slečnu nebo tuhle chlapce a já budu moc rád. Dávám srdíčka krásné. A jestli jdu dalšího verovičku zdejám a učeť prosím, nezapomeňte dát lajků, že nebudete nebo zdejte. Ahoj, s vám se doktor loučí a ber pomáhaj, ok? Samozřejmě, drogy, relax, že jo? Není to nic, ok? Není to droga, takže berte drogy ve stylu relaxa. Ok, dobrci, ahoj.